Takže předposlední rozběh, předposlední. Máme ulitý start a na požárním útoku nám se chystá družstvo Drnovice 5, po nich půjdou Pustiměř z Perly, Drnovice 6, Dražovice, Topolany, Luleč Kajmani, Nemojany a Luleč Draci. Takže jsme právě v půlce soutěžního pelotonu. Takže Drnovice 5. Pojď! To bude jeden z těch lepších časů, uvidíme, jak se s tím poperou. Na proudech 21:12, velice pěkný čas, 21:12 do Drnovic. Jak se dívám, je to zatím třetí čas, takže pro Drnovice zatím třetí čas na útoku. Dobrý děk. Není to,